Ale holka, ty normálně jdeš s těma mladicema. A normálně jim dáváš. To je neskutečný. Jedem. Pojď, kratší! A ještě hop. Narovnej! Zastopni, hop! Marunko, rychlej s těma rukama, rychlej! Pojď, jedem. Jdeme, Domčo, jdeme. A rozjedem, pěkně, jdeme. Dlouhej! Rozjeď to! Dlouhej! Pojď, Peťo! Teď si dáváš 8 vteřin dáváš terce. A ještě těch! Roztáhni to, jsi na kopci! Nejď! Roztáhni to! Pojď, Peťo! Pojď, to je ono! Rychlej s těma od nohy! Zaber! Pojď hezký! Jdeme, Peťo, rychlej to musí! Rychlej! A rozjedem! A potom Pojď nahoru! Úsměv do kamery. Já tebe nenatáčím. Jedem. Hop. Jedem. A pojď! Pojď, Pepikuši, pojď, Pepikuši! Narovnej! Pojď, Kubo, jedem. Hop. Pojď, dává ti 10 vteřin, hop. Jedem. Hop. Rychlej co nohy, realizuj! Pojď, Justino, dávej, pojď. Pojď, Justino, dávej. Jdeme, Lukáš, jdeme. Pojď ještě nahoru, pojď hop. Jdeme, pojď, hezky jdeš. Pojď ještě hop, jdeme. Pojď, jedem, hop. Pojď, Vítě, hop, jdeme nahoru, pojď ještě. Pojď, Vítě, hop, jdeme, pojď, Vítě, hezky jdeš.
A ty to totálně poslali na hlavu. To bylo. A to jsem si vzpomněla. Dupek s těma dvěma roky, co tam byl. Jedem, hop, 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 hop. Jedem. Tak to rozpálili tu sloky. Dal si na hlavu lavor, seči na to a Jedem. Narovnej se. Já? Prostě my vylezeme z toho auta. Teďka žil tam a teďky. Pojďme, pojď, dávej. Tak asi můžeme,